Tak dobrý večer. My jsme si pro vás připravili druhou loupežnickou povídku z Devatera pohádek od Karla Čapka. Za dubem, tam si na tě počíháme pod dubem, za dubem, trošku ven, vidí co volání, souvání to souvání, peníze z profese, my, odešli jsou okrese, my, řekneme ruce vzhůru a nebarvejme švůru. Kupte si noviny, postrach celý brand opět zaútočil, starý Lotrando se svou bandou přepadl nic netušícího kupce na cestě do Trutnova. Kupte si noviny. Peníze nebo život! To se mi to daří. A co? Když mám tolik peněz, pošlu kluka někam na studie. Ať umí německy a francouzsky a pěkně říkat, že vuze a pít šen a pěkně smrkat do kapesníku a jíst příborem a tak. A už jsem řekl a basta. Kupte si noviny, starý Lotrando odvezl se na Dobromova na výchovu benediktínům, stálo ho to pytel zlata. Kupte si noviny. Kupte si noviny, postrach okolí je po smrti, starý Lotrando předal řemeslo synovi a natáhl bačkory. Kupte si noviny. Tak kde je ten kluk? Drahý otče, kež vás pán Bůh radši zachovávati. Bože. Pomalu, kluku, pomalu. Dneska jdu do pekla, nemám čas na takovýhle tvoje cukrování. Myslel jsem ti, že ti nechám dost mění na to, abys nemusel do smrti pracovat. Ale hrom, aby kluku, jaká byla léta špatná pro to řemeslo. Drahý otče, neměl jsem tušení, že strádáte. No jo, mám pakostnici a už se nemůžu odsaď vydávat moc daleko. A místní kupci se nejbližším silnicím vyhejbali jako čert v kříži. Nejvyšší čas, aby řemeslo převzal někdo mladší. Slibuji, že budu vaše řemeslo vykonávat v hrdosti a počestnosti a hlavně laskavě. No, nevím, jak pochodíš s laskavostí. Já jsem to dělal tak, že jsem zapíchnul jenom ty, co se chtěli bránit. A drahý otče, jaká byla vaše živnost? Otče, netreš! Loupežnictví. Kupte si noviny, syn slavného Lotranda z Brentiny schopný loupežník. Včera z večera na silnici u Hronova propustil 14. kupce, aniž by je oloupil. Kupte si noviny. Co nejsnažněji vás prosím, nelekejte se mě. Já jsem loupežník. Strašný Lotrando z Brent. A teď vás musím zabít a oloupit. Takže vás prosím, abyste si pomodlil a já vás posestřelím. Jste již připraven na smrt, pane? Kde pak? Já jsem totiž strašně velký hříšník. 30 let jsem nebyl v kostele. Rouhal se, klel jako pohán.
Mariáš hrál a na každém kroku udělal. Ležno. Snad jen, že bych se jel do Hronová vyspovídat, poté se vrátil a vy byste mě zastřelil. Dobrá, já tady na tebe počkám. Ale ne, že ti to bude trvat. Kupte si noviny. Lotrando čekal na vychytralého kupce několik hodin, než se vyspovídá. Kupec se pak vrátil se 3 čeledíny, namlátil mu a zahnal zpátky do brén. Kupte si noviny. Čerstvé zprávy. Mladý Lotrando přepadl ratibořickou princeznu při procházce v lese. Princezna mu darovala hedvábný kapesníček. Kupte si noviny. Stůj, člověče! Vaše velednosti. Já nevěděl, že tady bude procházet taková spanilá děva. Ty antikriste, ty obludo, ty kriminálníku, ty goliáši, víš, kdo já jsem ratibořická princezna. Radši to odpustit, monče. Ty bezumá nejede. Jistě. Učil jsem se ubere. Prostě ubenek diktínu. Máš to. Nebrečte, princezna. A proč se věnuješ takové zlé profesi? Zdědil jsem to. A viděl bych se se mnou ničemu jinému. Kupte si noviny, žhavé zprávy. Loupežníci z Bren se dali na poctivou práci, protože je mladý Lotrando nedokázal uživit. Kupte si noviny. Lotrando se stal výběrčí mejta. Ale malý pan Lotrando, jak pak se vede se mnou. Pane převore, ani se neptejte, je to pěkně náhod. Zdědil jsem živnost po otci, ale jak mám loupit, když jste mě učil pokoře, poctivosti, to prostě nejde, abych je obral, zabil proti jejich vůli. Co mám dělat, pane převore, co mám dělat? Líbí se mi, že ti zůstala tvá lidská vlídnost, ale loupežnictví si dál věnovat nesmíš. Jednak proto, že je to smrtelný hřích a jednak proto, že to neumíš. Ale abys dodržela slib, který si dal svému otci. Budeš dál přepadávat lidi, ale pojedeš za panem hejtmanem do Trutnova a najmeš si mýto. Budeš číhat u silnice a jakmile někdo projde kolem, vyskočíš na něho a budeš požadovat 2krát celý mýto. No a je to. A můžeš být vždycky klidný, jak se tě zachce. Nebudu ti převrat. Kupte si noviny. Ze zbořilého syna slavného loupežníka se stal nevlídný morous. Poslal svého vychovatele ke všem čertům. Kupte si noviny. Tak bude to. To tady má člověk čekat celou věčnost na ty 2 nový. Radši to provinout. Ale mám jen 6. To změňte mi, človíčku. 6 to se zbláznil. To běžte do hospody si to rozměnit. Tady na mě koukáte, myslíte, že mám drobný? Jestli se vám to nelíbí, tak běžte nazpátek, odkud jste přišel. Já tady nebudu pro srandu králíků. Lotrando, co pak s tebou z toho synu? Ty mě nepoznáváš. Kam pak se ztratila tvá lidská vlídnost? Velebnosti, vy jste někdy viděl mýtnýho, mostnýho, nějakýho úředníka nebo exekutora, aby se z něj nestal takovejhle bručon? To máš pravdu, to jsem ještě No, tak teď už táhněte ke všem čertům.